Čaros, chlapci, ako se to žijete? Takže cykmistře, já tě vítám u tohohle novýho videa. A pokud jsi tady nový, chceš se něco zeptat, tak se prosím koukni dolů do popisku videa. Jsou tam všechny zajímavé informace o naší farmě, nebo o mě jako o sobě. Často se nás to ptáte, ty nově příchozí to nevědí. Pokud jste tady už delší dobu, tak pro vás je to takový jako furt omílený dokola. Každopádně budu rád, když se tam podíváte, ať na to nemusím neustále odpovídat, nechce se mi na to odpovídat na ty otázky, které se objevují často pod komentářích. Pokud tam nenalezneš odpověď na tvoji otázku, tak se určitě nezapomeň zeptat dolů do komentáře a já se ti co možná nejrychleji pokusím odpovědět. Jak už jsem sliboval a jak už jste mohli v minulém díle nebo předešlém videu vidět, tak dneska tady máme setí, nebo zakládání travního porostu, nebo obnovy travního porostu, abych byl přesný. A dnešní náplní vlastně dne bych chtěl kompletně tenhle ten travní porost, nebo obnovu tohohle travního porostu, kdy to bylo zvorané, tak bych to chtěl zaset. Teďkon se ptáte třeba, proč to dělám takhle, nebo ještě předtím, než se něco budete ptát, teď vám můžou v hlavě chodit otázky, proč to takhle blbě seješ a tak dále. Tak zprvu začnu tím, co jsme tady udělali, pokud jste to ještě neviděli, tak vám teď vyskočí odkaz v íčku, kde bude odkaz na video, kde jsme to spolu na podzim zorali. Tady vlastně je to louka, trvalý travní porost, my jsme to zdesivkovali a pak jsme to zvorali. To je tak, jako kdybyste se chtěli dozvědět další informace o tom. Následně jsme vlastně to nechali přejít mrazem, všechno super, tamto. Byl tady nějaký sníh, pěkně se to všechno, ta oranice rozležela, takže se to vlastně v minulém videu, teď vám zase vyskočí odkaz v íčku, jste mohli vidět, jak jsme to tady připravili, jednou jsme to tady přejeli, jako tu hrubou brázdu. Možná, ale to si myslím, že jsem nemusel ani dělat, anebo je to takový spekulativní, jo, ne, dělat, nedělat, tu brázdu přejet dvakrát. Možná se teď ptáte, kdo zvíc, tak kdo třeba zakládal trvalý porost, nebo už má s tím více zkušeností jak já, tak jsem měl takovou jako dilema, jestli to přejet dvakrát, nepřejet dvakrát, protože už po tom jednom přejezdu to vypadá velice pěkně. Brali jsme to kompaktorem, s kterým o záběru 6 metrů, takže to poměrně hezky odsejpalo, hezky to rovnalo. Já jsem s tím absolutně spokojený a říkal jsem si, mám to přejet ještě jednou, nemám to přejet ještě jednou, protože zase mám sečku, která má před setivou trošku přípravu, má tam ty disky, nemám teda smíkovku, která by byla jakoby na tom, třeba tady na místě asi, ještě by to malinka to dorovnala, určitě by to bylo solidní. Samotný ty disky to umějí docela pěkně srovnat, nebudu říkat, že to srovnají perfektně, to určitě ne, ale aspoň trošičku tam zase tu půdu trošku jako promísí a zároveň to trošku jako urovná, protože tam jsou vlastně ten pěch tam je. Tak jsem si říkal, hele, budu to brát dvakrát, protože pak si to zase rozdrobím úplně fakt jako najemno, to by bylo na prach, jakmile by zapršelo, tak by mohl vzniknout nějaký problém nebo tak. Samozřejmě to se stalo, že zapršelo, sice málo, ale malinko tady zapršelo včera, ale o tom se nebudeme bavit. A tak já jsem si řekl, hele, nebudu to tím kompaktorem brát dvakrát, vzal jsem jenom v souvratě, aby byly tak nějak aspoň rovný, nebo místa, který třeba se tam nějak dovorávalo, nebo nebyly úplně rovný, tak jsem se pokusil pěkně s tím kompaktorem roztočit. Nýbrž vlastně já tady budu set jakoby dvakrát, když to tak řeknu. Já tady budu set vlastně tři plodiny na tohle pole. A hnedka si řekneme, jak to teďkon děláme. Teď máme v zásobníku dvě plodiny. Sejeme aktuálně díky vlastně, jak tady máme Horšpronto ve výbavě s dvoumi výsemními válečky, ústrojími, komorami, to je jedno. Tak sejeme, v jedné máme se hrách a v jedné máme takovou směs ovsa, pšenice, jarní. Co jsem doma našel, prostě co dům dál, mám takový zbytky, co jsem kde jako potřeboval vyset. Každopádně primárně tady bude jako oves a pšenice a takový ještě, jak říkám, zbytky směsku.
abych to neokecával dlouze. V druhý komoře mám hrách, tam je čistý hrách, jenom hele, tam je nějaká pitlovina ze živočišný. A já se tady pokusím zaset tohle tu krycí plodinu, jak se tomu říká. Krycí plodina, kdo by nevěděl, tak vlastně už z názvu to znamená, že to je, že má krýt ten porost, který tady bude. V našem případě je to trvalý travní porost od firmy Travaman. Hnedka si to pak ukážeme, jak budeme to set v tomhle videu. Já ještě samozřejmě to nemám všechno nachystaný, co se týče jako výsevku a tak dále, to se ještě bude všechno dneska dělat, takže ještě neodcházejte. Pokud vás trošičku zajímá nějaká obnova trvalého travního porostu, uvažujete nad tím, tak myslím si, že tohle by pro vás mohlo být zajímavý. Takže my si zasejeme tu krycí plodinu, v našem případě luskou obilnou směsku. Samotný výrobce to doporučuje, nebo výrobce, to není výrobce, to je jako osevářský ten, nebo já nevím, jak bych to jako řekl, rozumíme si, prostě samotný prodejce doporučuje osiva, aby jsme tady krycí plodinu dali, protože máme krycí plodinu. V našem případě hrách s ovsem sejeme do, už to mám odzkoušené, zhruba 4,5 cm do 5, fakt je hranice, ale doporučuji 3,5 až určitě přes 4 cm bych šel. Může být i 5, samozřejmě nic se nestane, když máte ideální podmínky, tak ono to vlastně vzejde úplně všechno. Nezáleží na tom, jestli to bude sedět v 5 nebo v 6 cm, který má být teda hrách, ale máme tady, jak jsem říkal, oves, pšenici a tak dále. Tak je samozřejmě dobrý, aby to mělo svoji hloubku setí, protože každý semínko potřebuje díky své velikosti jinou hloubku setí. Každá plodina nebo každé semínko díky své velikosti, jemnosti, já nevím, co ještě všechno, potřebuje, aby bylo v určité hloubce hrách, potřebuje někde 5 až 6 cm, pšenice 3, 3,5, tak nějak. Takže já jsem volil optimální velikost, nebo spíš velikost hloubku optimální, která u mě činí někde přes 4 cm, 4 až 5 cm. Vím, že to už z minulých let, že to sice tý pšenicí a ovsu a všemu tyhle ty obilnině, budeme tomu říkat, díl trvá, ale ona přece jenom vzejde. Význam té vlastně krycí plodiny je následující, že my docílíme toho, že pokud přijde déšť, tak už vlastně to travní semínko, který je setý hodně na vrchu, už tolika neodteče, ty kořínky a ten vlastně ten hrách s tím ovsem tomu trošičku pomůže, zároveň tomu hrách dodá trošičku dusíku, který na sebe váže, ale hlavně tady máme tu erozi, která by tady mohla být už vlivem samozřejmě vodní, tak větrnou, nebo vlastně pokud by tady svítilo hodně sluníčko, nekáplo by, tak by vlastně se to travní semínko hodně vysušilo. Takže kvůli tomu my to tady sejeme. Sejeme zde dávku 90 kg obilí a 90 kg hrachu, čili 180 kg. Doporučuji nejít nad 200 kg, spíše lehce pod 200 kg. Ať to nemáte tolika řidký, protože ten hrách s tím ovsem budete pak sklízet ne v takové zralosti, jako se sklízí normálně směska, spíše dřív, aby zase vlastně se utvořil dobře ten trs té trávy, nebo to travní semínko jakoby vzešlo pěkně a začalo to utvářet, protože jakmile by pak to travní semínko nemělo dostatek světla, tak ono by pak nešlo dál a hlavně ta krycí plodina už by zase tomu brala vodu. Takže do určité míry, abych se vrátil k té směsce, tak tu budeme sklízet někdy před mléčnou zralostí. Ne úplně tak, jak by se měla sklízet normálně za třeba v mléčné zralosti, že jo? Tak my to budeme sklízet dřív. Uvidíme, to si všechno ještě ukážeme. Já sám jsem v tom ještě jako neznalý, takže spíš to mám tak jako naštudované, co by se mělo, jak by se to mělo, kdyby se to mělo. Určitě mi napište do komentáře, jaký na to máte názor vy, jaké máte zkušenosti, co byste po případě udělali.
nebo pokud už jste obnovu dělali, tak jak jste to dělali. Takže to máme tu krycí plodinu, už víme plus minus, o co se jedná. Každý používá jinou krycí plodinu, někdo dává jenom obilí, někdo dává jinou, jo. Takže určitě má každý svoji pravdu, každý má svoji zkušenost, tak podle toho taky pracuje. A pak máme to travní semínko, který vlastně sejeme do toho jednoho až maximálně 2 cm, spíš 1,5. To si ještě všechno ukážeme. Teď si zasejeme tohle z toho travní. Teď si zasejeme tu směsku, ukážeme si, jak to vlastně vypadá, co tam máme. Protože už za chvilku budu potřebovat doplnit osivo, přijede mi teďka s osivem, doplníme to a pojedeme dál. Ono tady není potřeba jako v té sečce to mít narvaný, je tady trošku kopec, takže já tam vždycky dám taky ten jeden vák, ono mě to vystačí víceméně na těch 5 hektarů. Tady obnova bude cirka na 13 hektarech, ono se to pak i přesejvá. Tady mám ty disky ještě cirka, jak je to hodně takový, jak bych to řekl, hodně prokypřený, jak tam byla ta orba a hluboce, to, ne hluboce, ale byla udělána do 25 cm, tak ty disky nemám tak hodně v zemi, tam máme kamínek, ten se bude muset sebrat. Ty disky nepotřebuji mít tak hodně v zemi, spíš jenom tak, aby rovnaly takový ty neduhy, co tady možná nechal ještě ten kompaktor a zároveň koleje za traktorem. Ty se taky samozřejmě musí srovnat. Nechci ty disky rvát až tak hluboko, protože jak je to nakypřené, tak zbytečně by se ty disky sjížděly a zbytečně by šly moc hluboko a zase by mohly vytahávat ten drn, který tam byl z podzima. Jelikož na pluhu nemám předradličky, tak ty drny nejsou úplně perfektně zaklopený tak, jak by měly být, ale myslím si, že to absolutně nevadí. Svůj účel to splnilo. Na těch souvratích ještě ty drny jakoby jsou trošičku vidět, ale oni se ztratí, oni by nám tady neměli dělat nějakou rotiku, ani nám tady jako nevadějí, víceméně. Pro informaci seju na navigaci, to už můžete vidět, už jsem si to tak nějak jako nastavil, takhle jsem s tím spokojený, jezdí mi to dobře. Koukám, jestli to nedělá nějaké fousky, mám tady nastavený 5 cm překryv, jelikož mám RTK signál, takže to mám do 2 cm, tak jsem si tam dal ještě jako těch 5, jak mi bylo doporučeno zase od prodejce a tak jakoby od všech těch známých, co už na navigaci jezdí. Při tomhletom to funguje perfektně, mám tady AB linii, teď vysvětlím, proč jezdím trošičku na koso. Je to z toho důvodu, abych zbytečně neutužoval tu půdu. Já jsem kompaktorem jezdil zase jinak na koso, to můžete vidět, že jsem jezdil takhle, teď jezdím takhle a až bude se travní semínko, tak budu jezdit jako rovně. Takže vlastně dojde k tomu, že ty koleje nebudou furt stejně, budou se vlastně, nepojedu stále v jedné koleji, budou se pěkně překrývat, takže zase tu kolej, kterou jsem dělal třeba s kompaktorem, tak tu zase více jako načechrám, už tam nebude tolika vidět. Jo, takže ono to, mělo by se to takhle samozřejmě dělat, pokud to berete víckrát, tak vždycky do kříže nejezdit v těch stejných kolejích, ale to už určitě, kdo to zná trošičku, tak to ví, pro něj to není nic novýho. Uvidíme, jak to bude, ale myslím si, že už pak při setí toho travního semínka nebudu používat disky, ale to se ještě všechno dozvíte, protože tohleto video bude buď na 2 díly, anebo jenom na 1. Uvidíme, jak se to pokusím narvat. Pokusím se taky říct tady co možná nejvíce informací ke všem těmhletěm věcem, protože oni mě napadají v průběhu dne, takže bych se tady chtěl hlásit. Vždycky, co mě napadne, tak vymyslet něco, aby to bylo záživné, abyste se toho dozvěděli co možná nejvíc. Jakmile budu doplňovat osivo, tak si ukážem, jak vypadá to travní semínko, jak máme ten bunker, to bychom si taky mohli ukázat. I když pokud jste tady už delší dobu, tak už to znáte, protože s touhletou sečkou jsem natáčel, není to nic novýho.
natáčel jsem i výsevky, takže už vám vlastně ty výsevky nebudu vlastně ukazovat, protože v každém videu jsem to ukazoval už. Víceméně se tady jedná jenom o výměnu nějakého válečku a nastavení. Pokud byste chtěli přesto vědět nějaké informace nebo uvažujete o koupi tohoto stroje, tak se podívejte na mý předešlý videa. Mám tam jedno video, kde přímo popisuju tento stroj, jak se to všechno nastavuje a tak dále. Mám tam i nastavení řepky, tak se určitě nezapomeňte podívat na moje starší videa. A já se vám přihlásím, jakmile bude něco zajímavého, popřípadě až budeme set to travní semínko. Tak já vás tady zdravím po další době, už máme víceméně na večír, máme tady 4:45. Já už jsem si tady trošičku něco dělal, už se nám pěkně práší za kočárem jako blázen. A jak už jsme říkali, krycí plodinu neboli hluskoobilnou směsku už máme zasetou, už ji máme pěkně v zemi. A teď vlastně jedu a seju travní semínko. Zase jedu jinými kolejemi, než když jsem jel s kompaktorem, nebo aspoň se o to snažím. Tak aby to bylo opravdu všelijak precizně udělaný, aby to všude to. Aktuálně seju něco přes 33 kg. Radši jsem si dal o trošku míň. Je to travní semínko od firmy Travaman. Je to travní směs do sucha speciál. Seje se od 25 do 35 kg. Je dobrá do nějakých suších až středně vlhkých půd nebo do podmínek. Není ideální úplně do vlhka, to zase mají jiné směsi. Mají pěkný katalog, já jsem z toho hezky vybíral, takže vám můžu vřele doporučit. Uvidíme, jak se to dál bude vyvíjet. Budu vás informovat, podávat nějaké fotky každý týden nebo každý týden bych chtěl udělat nějakou fotku, abyste si v tom příštím agronomovým vlogu, který pro vás vždycky připravuju, jste si udělali nějaký obrázek o tom, co se děje na těch polích a koho vyloženě zajímá trvalý travní porost, obnovy trvalého travního porostu, tak tady se na to speciálně budu zaměřovat. A vlastně jedu, no, hnedka si ukážeme si, jak to vypadá, jak to travní semínko vypadá, jak jsem to tady připravil, do jaký hloubky to seju cirka, všechno si to ještě ukážeme, jenom se tolika nechci zdržovat, že jo, máme nějaký den, je hezky teda, nehlásí nějaký to, nějaký ošklivý počasí, ale zase já už zase mám, pak to ještě se to musí další práce a to je uválcovat a to bude taky chviličku trvat, takže to ještě musím dneska stihnout předtím, než přijde voda. Tak, vždycky seju to až úplně ke konci souvratě, kde se vlastně otáčím na louce, přijde mi to jako úplně nejideálnější. Tady je teda malinkatý rozvor udělaný, tady se musí opravdu opatrně, to mě tady kluci moc nepochválej, pak co to tady budou sekat, takže to se tady bude muset ještě trošičku dodělat smykem lučním. Já vypnu sečku a půjdeme se na to podívat, abyste měli přehled, jak to tak nějak jako vypadá. Najedeme si zatím do toho takhle pěkně. Tak, odpočne si na chvilku traktor aspoň. Nazujem si na pastelky. Taky botázky, kurňa. Taky se tam nejde dostat. Kruci písek. Kluci tamhle polejvaj digestošem. Louky to vypadá. Tak. Jdeme ven. Propek nám tady fouká, tak snad mě bude pěkně slyšet. Ještě tady se na to můžete podívat. Je to po 20-kilových pytlích. Tady rušní směs do sucha bez jetelovin speciál nějakej. 25 až 35 kilo se seje, máme tady trochu kamínku, to se bude muset ještě vyzbírat. Mám tu pěkně krásná, jedu podle navigace, páčí se mi to, zajdem někam dál, kde jsme byli trošičku rozjetý. Už nepoužívám vlastně disky,
předseděvou přípravu. A tady se koukneme, tady jsou takový písky tady. Pan Fula, jak to chodí? Chodí to výborně, ale neseje to. To je usecího stroje dost podstatná závada, ne? Dolů jste se dívali? Ne. To byste se museli vohnout, co? No, to máte obalený barvou. Tady je to travní semínko. Tady. A musíme, tady je ho pěkně vidět. Jo, tady je všude, je to tak, jak říkám, ten centimetr a půl. Ono tady z těch kamínkách se to hůř hledá, ale je to tady. Já doufám, že to bude dobře vidět. Je to takový prostě, kdo viděl trávní semínko, tak ho viděl, je to normálně tráva jenom. Nepředstavujte si pod tím nic složitýho, opravdu jemný. A koukneme se ještě do hloub. No, tady je, tady vidíme pšenici, jak tady je, možná, že tady uvidíme i nějaký hrášek, oves tady je, všetko tady je hrách. Mám to víceméně plný, jeden rezervní pytel jsem si nechal na závaží, kdybych ho potřeboval. Tak, zapneme si ventoš, ať na něj nezapomenem. Ventilátor mám nastavený jenom na trošku, z jednoho a prostýho důvodu, protože jak to trevní semínko je jakoby lehonký, tak nemůže do toho jít hodně vzduchu, takže tam dost nějaký 3200 otáček na tom ventilátoru, což není moc, už kvůli jenom tomu, že aby se to travní semínko jako o tu zem neodrazilo a nerozpouklo se někam jinam. Tady je nějaký velký kameň, musím zpomalit. Já to teď sbírat nebudu, protože se sečkou povětšinou nezastavuju. Fakt jenom když jsou velký kameny, protože ono s tou sečkou není dobrý zastavovat, protože jakmile se zastaví, tak vlastně než se musí zase couvnout, roztočit a už tam vznikají takový nepěkný, nepěkně zasetý místa, protože přece jen ta sečka trvá 2 až 3 metry, než se plně výsevní válečky naplní a než to dojde vlastně od válečku až do tím semenourem až do botek, takže se musí tak nějak jako s rozumem, a proto já teda nezastavuju moc. Teď se to pole ještě kresky srovná a uválcuje. To válcování je velice důležitý, aby jsme tady nechali nějakou tu půdní vlhkost, aby to travní semínko co možná nejrychleji mohlo vzejít, a hlavně to je taky důležitý kvůli těm kamenům, že jo? Protože pak se to bude sbírat ty kameny a bude se tady jezdit nějakýma sekačkama a tak dále a tak dále. A tak, aby jsme toho neměli plnej dvůr pak, aby to neníčilo kudly na sběráku, aby to ani třeba nezbíral lis nebo tak. Tady tu travní směs jsme vybírali z jednoho takového důvodu, co byl náš požadavek, je dlouho, letos, bych to takhle řekl, aby tam vydržela aspoň minimálně těch 5 let, protože jsou třeba travní porosty, které jsou hodně plodný, nebo jak bych to jinak řekl, jsou hodně produkční, čili máte z toho hodně hmoty v několika letech, ale jsou to tak na 2 roky, maximálně 3, a pak už vlastně ztrácí tu svoji, já nevím, odnoženost, nebo prostě ten objem té hmoty už tam začíná být menší, což my jsme chtěli něco prostě na díl, aby to tam vydrželo. Nemáme to ani na seno, ani pro krávy, máme to vyloženě pro bioplinku, na senáž, senážním mozem, takže jsme chtěli něco, kde nebudou ani jeteloviny, protože nepotřebujeme třeba jít, oni mají různé travní směsi, třeba pokud děláte obnovu nějaké pastviny, tak tam mají vyloženě pro pastvinu a tak dále, pak mají do vlhka, do sucha, do různých nadmořských výšek. Můžete si tam opravdu vybrat velké množství, mají velký sortiment, vyloženě od Travamanu, ale jsou tam, já jsem si nechával i různé nabídky,
dělat. Ono je to prašťák, uhoď, opravdu jedná se jenom o travní semínko. Z 90% to všichni výrobci nebo ty prodejci nebo já nevím, to mají většinou stejný, mají tam víceméně všude stejný poměr těch travin, těch víceméně, já nevím, co všechno tam bývá za travní semínka, protože vždycky je to složeno z různých druhů. Nemáte tam jenom vyloženě jednu trávu, máte tam různě, protože každá, jedny jsou trstnatý, jedny jsou, já nevím, jaký ještě byly druhy. Takže opravdu jich toho je vysoká škála na výběr a vám stačí vyloženě si vybrat, každý vám jakoby doporučí nějakou tu travní směs, která se třeba osvědčila u někoho nejvíc. Já jsem se taky díval, radil jsem se na různých skupinách a pak jsem vlastně vybral tohle, přišel s tím, tak jsem do toho šel. Na zkoušku nic nedám, pokud se mi to letos zalíbí, osvědčí, tak zase na příští rok udělám zase nějakou obnovu. Chtěl bych ty obnovy dělat relativně hodně, každý rok, aspoň 10 až 20 hektarů, 10 je minimum, chtěl bych spíš každý rok 20 hektarů takhle udělat a zvorat, protože si myslím, že to je potřeba. My máme relativně hodně toho digestátu a ten na ty louky opravdu tam dělá pěkný věci, takže můžu vlastně, chci to dávat jenom tam, kde můžu vozit ten digestát, protože tyhle ty trávy potřebují hodně hnojení. Samotný výrobce nebo prodejce, já nevím, proč bych tomu říkal výrobce, osevářský podnik, řekněme podnik, nebo a nevím, kdo všechno, samotný jako prodejce nebo udává, že to potřebuje intenzivní hnojení. Jednou jestli formou digestátu, kejdy, močůvky, já nevím, co ještě může být. Asi pravděpodobně hnoje úplně bych tam jako nedával, anebo tam budete dávat umělý hnojiva. Já dávám třeba močovinu na louky, jo. Nebo může být i ledek, to je prašťák uhoď, ale za mě je dobrá močovina, protože má se rychle rozpouští a rychle uvolňuje ten dusík a pro tu trávu je to dobrý. Tráva není omezená nějakým počtem dávkování dusíku, takže tam můžete toho opravdu naprat hodně a ta tráva to všechno pobere. Samozřejmě už zase musí mít nějaký udělaný trs, musí to být trošičku jako už ten porost zapojený. Tak. Jedu si na tu navigačku pěkně, jsem s tím spokojený. Na tyhle ty práce ta navigačka je dobrá, když máte AB linii, neřešíte nějaký kolejáky, znamenáky, teď ani nemusím řešit. Pěkně si jedu, tady vidím, na kolik mám ještě hektarů, kolik jsem třeba dneska udělal, se podívám. Mám 16 hektarů dneska, tak je to pěkný. Tady už ty kamínky nejsou, nahoře jsou ještě kamínky takový. Tak už jenom proto, třeba něco k tomu málo, k tomu válcování bych řekl, proč se to válcování dělá. Tak řekli jsme si, že se to dělá kvůli tomu, aby jsme zadrželi kapilarizaci vody, což znamená vzlínání, aby nám ta voda neutíkala z té půdy, když ještě teďkon tu vlhkost pěkně má, proto tyhle ty trávy sejeme co možná nejrychlejc, aby se co možná taky nejrychlejc, nebo ne nejrychlejc, sejeme nejdřív, aby vlastně do období, než začne sucho, už oni udělali alespoň něco a byla tam třeba už i ta krycí plodina, aby už to všechno bylo připravené na to, aby to jenom, jdeme nějak blbě, ta navigace se nějak nechytla. Já jezdím op a tady už to bylo op 3. Nebo op 2, ne? Op 2 asi pravděpodobně. No, tak si radši couvnu. Radši si couvnu, ať to mám pěkně. Nechci se v tom srajtat, souvratě seju vždycky naposled. Zase je to z důvodu toho, abych
to neměl nějaký prasárny, mám rád, když za sebou mám opravdu pěknou práci. To mám rád, když já když se snažím set a nemám nějaký paskvily pole, tak se vždycky snažím set souvratě až naposled, vypadá to hezky a nemáte udusený souvratě. Přejdeme k tomu válcování, co jsem chtěl říct, takže máme tu kapilarizaci vody a neuniká nám voda z té půdy a zároveň to je kvůli tomu, že vy když sejete, tak ne vždycky samozřejmě všechny ty semínka jsou v zemi. Může se stát, jako sejete ten centimetr, centimetr a půl, jak jsme si říkali, že nějaký to travní semínko vyskočí nahoru. A to my samozřejmě nechceme. My chceme, aby to travní semínko pěkně bylo uležené v zemi, tak tím pádem to uválcujeme, můžeme zvolit luční válce. Nejlepší jsou pravděpodobně Cambridge. Ty my bohužel zatím ještě nemáme, tak musíme to udělat lučními válci. Ty jsou vyloženě jenom na louky, ale oni mají taky vlastně svůj ten, že je to všechno udělají na plocho. Zároveň zamačkáme eventuálně nějaký kamínky drobný. Bohužel ty velký kameny vždycky musíme vyzbírat už do budoucna kvůli tomu, aby jsme tu louku měli čistou, ale dělá se to třeba i u polí, normálně se snažíme ty kameny vždycky vyzbírávat, ty větší, tyhle ty už, ten už je na vyzbírání, jo, všechny větší do nějakého průměru se prostě musí vyzbírat. Je to trochu pakárna, ale těch kamenů zas není tolik a my nemáme kamenitý pozemky. Tady je to kamenitý z toho důvodu, že už vlastně jsme na horizontu, už tady začíná být kopec a ty ornice samozřejmě za ty léta tady taky není nějak přehršel. Tak musí se to trošičku, vždycky je lepší, jako když jsou takhle ty kamenitý pozemky, lehce přibrzdit, ať ty disky tam nějak ne, ať se neopotřebovávají víc, ať se zbytečně neníčí. Až budu tady válcovat, tak já vlastně tyhle ty kameny už budu vyzbírávat. Toho válcování si můžu dovolit zastavit, protože tam nejezdím nějak extrémně rychle. Nemusí na to být ani nějaký těžký traktor, já do toho zvolím nějaký lehký traktor, který nám to tady neudusá. Samozřejmě musí tam být nějaký předek už, protože ty jsou pětimetrový. Válce, ale to si ještě všechno ukážeme. Uvidíme, jestli to bude v tomto dílu nebo v příštím. A mě tady na mě řve. Ona vždycky se ty výsevní válečky nejprve, když se naplňou, tak se naplní jako hodně. A tím pádem vidím, že třeba sejou najednou do 40 kg a pak postupem času, jak se rozjedu, naberou vlhkost nebo rychlost, tak se to ustálí. Já jsem s touhle sečkou absolutně spokojený, zatím jsem s tím zasel cokoliv, co jsem potřeboval, od kukuřice po nějaký ty travní semínka, zelené hnojení, absolutní spokojenost. Ještě jsem uvažoval nad tím, že bych zde také ještě, když už mám zase ty dvě výsevní komory, že bych tady ještě aplikoval nějaký hnojivo v NPKčku 50 kg třeba na hektar, že by mě tady stačil jeden vak. Nakonec jsem si říkal, že to radši nebudu dělat, nechám to tak, jak to je. Myslím si, že ta louka je odpočatá, že v sobě ty živiny má za tu dobu, protože tady byl taky vozený digestát vlastně neustále a samozřejmě to pohnojený. Co je teda škoda, co jsem blbec býval neudělal, co doporučuji udělat, když budete vorat, tak to uvápněte. Já jsem to blbec neudělal, dneska toho trochu lituju, ale zase chybama se člověk učí, takže pokud budete přemýšlet nějaký tý obnově, tak nejprve si tu louku pěkně třeba povápněte, po případě, já nevím, když nemáte možnost vápna, tak to aspoň nahnojte na hodně, nebo hnojíte vlastně třeba před setím, ještě to zkuste něčím, pokud máte možnost nějaký kejdy digestátu. My jsme už to tady nedávali, protože to je nahnojený z podzima. Není tam samozřejmě to vápno, což by nám tady maličko upravilo lepší pH, protože my se sem zase pár let nedostaneme s tím.
vápněním, protože samozřejmě není dobrý při jakýkoliv sklizni těchto nově založených porostů jezdit s něčím velkým. Nedusat to zbytečně moc, protože samozřejmě hnedka tam uděláte velký koleje a těch už se nezbavíte, pak už nějakým následním smykováním a tak dále, ale to si ještě všechno ukážeme. To ukáže čas, protože nikdo není chytrej nejdřív, vždycky se člověk naučí až nějakými zkušenostmi pozbírá. Ještě máme osivona 8,5 hektaru, ještě mám tady ten pytlik, tak ten mám zhruba na hektar. Tak, no a já myslím, že pro dnešní video by to mohlo stačit, já doufám, že jsem vám to řekl až. Pokud jste něco nepochopili, nebo jsem to vysvětlil špatně, za což se omlouvám, nejsem zase v tom úplně znalej, beru to jenom podle toho, tak jakoby, co jsem sesbíral nějaký zkušenosti, nebo popřípadně vyčetl, možná, že jsem se to naučil, možná jsem si to přečetl špatně z neověřených zdrojů, a budu rád, když mě třeba opravíte, řeknete mi váš názor, co na to vy máte, jak to děláte, a já se zase třeba si to pročtu, popřípadě se potom můžeme pobavit v soukromé zprávě na Instagramu nebo na Facebooku. No a jako tradičně, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, nezapomeňte mě dát like, popřípadě odběr, budu rád, když napíšete eventuálně nějaký pěkný komentář. A mně už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Pokud se na to díváš ve dne, tak ti přeju krásný den, nenech si ho ničím zkazit. Pokud se na to díváš večer, tak ti přeju krásný večer. Běž brzy spát, ať jsi na druhý den ready, ať nejseš servanej, protože zítra jsou Velikonoce. Takže pokud můžeš, tak běž někoho vyšukat, nebo jak se to říká všelijak. A my se spolu uvidíme někdy u příštího videa. Tak se měj a čauky čau pane. Čauky čau.